Čau. Nazdar. Dneska vás vítáme od moře. Ráno jsme si přistali brzy přivítat sluníčko. Občas takhle ráno chodíme na pláž, protože to je perfektní start dne. Malusinsky fotí, já si jdu třeba na mušličky, dáme si snídaně a pak jdeme domů něco dělat, jako pracovat. Ale dneska nemusíme, protože je 4. července, je volno, co to znamená balu? Jakože velká party. Party hard, dneska je den nezávislosti a my vám ukážeme, jak takový den nezávislosti v Americe vypadá. Takže jo. Pojďte se podívat sami. Jdem na to. Tak jsme zpátky, netradičně sedíme v autě a jsme na cestě na ostrov Amelia. Pojedeme zase přes řeku. Ti, co viděli video plážování, tak už se s náma svezli naším místním pontonem, takže ani dneska nás to nemine. A Balu by nám jako vědátor mohl říct něco o dnu nezávislosti, co? Jo. Co je to ten den nezávislosti? Určitě víte, že to je největší svátek v Americe. Je to oslava dne, kdy se podepsala deklarace nezávislosti na Anglii, protože, jak určitě víte, dřív v podstatě byla Amerika kolonie anglická. Anglie nad něma měla v podstatě veškerou moc, tvrdě je danila a takový. Pár lidem se to přestalo líbit, v podstatě všem. A rozhodli se nějakého 2. července 1776, že prostě se trhnou. 4. července Thomas Jefferson, 3. americký prezident, to hodil na papír. Podepsalo se to a od té doby prostě vznikly samostatné Spojené státy. A mimochodem, tu deklaraci nezávislosti tady máme. Je to samozřejmě naživo, originál. Naživo, originál. Tohle máme suvenýr za $1.95. Za $1.95. Tohle máme suvenýr z Gettysburgu. Jestli někdy půjdete do Pensylvánie, rozhodně se vydejte do městečka Gettysburg. Je to fakt nádherný historický město. Nádherný historický město, takže se tam určitě mrkněte, fakt doporučujem. My jsme si to koupili s tím, že to zarámujeme a skončilo to ve skříni, no, tak aspoň dneska se nám to hodí. No ani ne. Jo, hodí se to dneska dost. No, takže už víte, co je do nezávislosti, ale vy nevíte, jak se slaví. Ale my tady máme memo technickou pomůcku. My tady máme must do seznam. Vlastní tvorba. A máme tady napsané, co dneska musíme zvládnout. Terka totiž měla vždycky z výtvarky jedničku, takže je to vidět. Samozřejmě. Je to vidět, no. Tady teda už jí to trošičku moc nevyšlo, ale ono to je vlastně sválně. To má být jako stožár, na kterém visí ta vlajka. Nerozebírala bych design, rozebírala bych obsah. Máme tady, co dneska musíme bezpodmínečně zvládnout. Prostě přes mrtvoli to se dneska musí zažít. Bude to tvrdý, tak se na to připravte. Jo, a my to zvládneme. Protože jsme hustí. Máme tady první bod výzdoba, druhý bod koupačka, třetí bod piknik, čtvrtý pivo, pátý bod hovňostroj. Ohňostroj. Tereska má trošku problém, jo? Ona je taková jako to. Dysgrafik. Dyslexik. Dyslexik. Takže budeme postupně odškrtávat a tímto považuji den nezávislosti za zahájený. Je! Yeah. Fernandina Beach, akorát hledáme místo na parkování. Bal už nějaký našel, doufám, že nezapadnem. Je to tady takový divoký s tím pískem. A jdem splnit naše dnešní povinnosti. No, tak co tady máme? První splníme misi koupačka. Proč? Proč na výzdobu? Protože jsem řekl. Protože je vedro jako prase.
dalšího bodu, což je výzdoba. Lidi si tady hodně zdobí baráky, zahrádky a všechno kolem. My baráky a zahrádky nemáme, takže si vyzdobíme naši Fordku a pak vás provedem naší... Necháme to být. Tak jdeme na to. Tak jsme to zvládli, myslím si, že můžeme si očknout další bod. Tak nás proveď. A... Ukaž nám úpravy. Tak kde začneme? Tak začneme v té... Jak se tomu říká, kde vítáš hosty, taková ta přijímá... Takže začínáme v přijímací místnosti. Počkej. Myslíš, že je to dost kýčový? Ne. Dost design. Dost design, okay. No, takže přijímací místnost, lampionek na cestu, abyste viděli. Já jsem teďka omylem nahlédl do obýváku. Balu, že ti není hamba. Tak, akorát jsme ve Fernandina Beach v centru. Je to tady všechno nazdobený krásně vlajkama. Vůbec tady nevyčníváme, nevím proč. Možná, kdyby viděli, že jsme Češi. Hej, jako co tady mám udělat, aby jsme se odlišili? Co? Koupit si Golfa TDI. Tak na to jsem ale malej pán. Na to nemám. Jdeme na další misi, což je piknik, protože máme hlad. Jo. Protože tahle mise byla fakt náročná. Je to hrozně unavující. Jo. A tak si jdeme naplnit bříška, ale musíme na nějaké místo dobrý. Takže... A pokud možno někde u vody, takže... A pokud možno v nějakým vyklimatizovaným altánu. Není to úplně dobrý. Tam jeden šerif. Už si nás asi všiml. Tak hurá, hurá. Taky si mohl vím si něco lepší, aby to nebyl takový trapas, že jo? Akce. Tak tady máme druhý kolo. Pan šerif nám sice pomohl na chviličku. Takže znova. To se moc nezadařilo. Už nám jede další pomoc. Rychlost je přítel. Když to nejde přejet, tak to prostě jde přeletět. No, venku. Jsme zachráněni. Bylo to teda dobrodružo. Ale závod. Ale máme dobrodružství rádi. Tady je hrozně fajn, že když jste v nějakým trablu, tak se nemusíte bát, protože vám někdo pomůže. Tady fakt vám pomůže kdokoliv, aniž by o to něco očekával. Dali jsme pánovi dvě piva, tak byl úplně rád, bude to dát do ledničky. No, takže na čase bychom šli s pravdou ven. Dobře, budeme upřímní. My jsme nechtěli, aby ty naše videa byly taková nuda. My se kvůli vám zakopali, tady jsme zbouřili šerifa, zbouřili jsme lidi kolem, aby nás vytáhli, abyste měli nějakou show přece, ne? Aby to nebyla nuda. Yo.
konečně na to jídlo, hej. Ne, u dalšího bojeru našeho seznamu. Protože tady fučí, ale to příjemný, takže musím přičít, abyste mě slyšeli. A máme tady challenge. A to je šikovaný challenge, protože tady se pije pivo úplně jinak, než jste zvyklí. Takže jdeme na to, ještě jsme to nikdy neskoušeli, ale uvidíme. Hlavně já pivo nepiju, takže se omlouvám za... když budu zvracet. Je zapotřebí taková ale klasická plechovka od piva. Vezme se, z druhé strany se do ní udělá díra. Já to totiž propadlo skrz. Dělej. To budu želat. Já ti pomůžu. Já mám asi ukrutnou sílu. Už nemůžu. To byl ještě půlka, tak jde na to. Já jsem totiž udělal jednu díru takhle, odsuď, a ono to prošlo do rch, takže to bylo špatně, takhle se to nedělá. Se sebou nalitá jenom já, jako celý den dneska, protože Balu řídí, tak to musím brát za nás oba. Jo, tak hovno, já mám tak velkou sílu, já si říkám, že mi něco bolí, já mám tak velkou sílu, že jsem si probodl aj dlaň, jo. Jdeme škrtnout další úkol splněný a jeden změníme, protože už je strašně pozdě, bude se za chvilku stmívat a my bychom nestihli ohňostroj, kdyby byl ještě piknik, tak škrtáme ohňostroj, teda škrtáme piknik a místo pikniku dáváme, je to možný, a místo pikniku dáváme dobrodružství, jo, protože to na té pláži to za to stálo, jo, a my klidně kvůli vám budeme v ohladu. Tady už se to všechno blíží. Tohle můžete vidět krásně osvětlený Jacksonville, jsme v centru. Je tady lidí, hodně lidí. A čekáme, až to vypukne. Takže už jsme zpátky doma, hurá, hurá. Celý vyšťavení, ucaprtaní, smradlavý, baluje smradlavý, trka víc, přešmatlaní, přešlechtění taky, ne, já jsem chtěla říct, že už přetahujem, že už fakt jsme unavení. Jsme, no, dnešek má fakt jako moc hodin, asi 569 hodin. Je neuvěřitelný, kolik zážitků se dá stihnout za jeden den. Na to mi nebude stačit v deníčku ani jedna dvojstránka. Viděli jste sami? No, myslím si, že náš Mazdu list jsme zvládli úplně bravurně na jedničku. Yeah. 10x potrženou. Yeah. Piknik jsme měnili za dobrodružo, což bylo, si myslím, větší zážitek s naším autem v zahrabaní. Jo, než na nás koukali, zase něco jíme. A... No, sáhli jsme si fakt jako na dno. Ale zvládli jsme to. Pro vás. Cokoliv. Pro vás.
Cokoliv. Nebo lano. Na laně. No. No. A my už za sebe vymýšlet nějaký dobrodružno na příště. Aby jsme se nenudili, hlavně abyste se vy nenudili. Ještě jedna věc, chystáme video typu Ask, takže už máme nějaké otázky na Facebooku, ale pište i pod tohle video, dejte hashtag Ask a napište otázku, co vás zajímá o nás, nebo o životě tady v Americe, prostě cokoliv, otázky na tělo. Hlavně se neptejte, jestli je Ford dobrý auto. Není. Prostě, co vás zajímá, tak pište. A uděláme video a otázky vám zodpovíme, nebo teda pokusíme se. A mějte se krásně. Jo. Doufám, že jste si to s náma dneska užili. My jsme si to užili hodně. Byla sranda. Stihla jsem ji dvakrát vystřízlivět. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu. Na Facebooku. Na Facebooku. Čtěte články na blogu. A lajkujte. Buďte hlavně. Sdílejte. Subscribeujte. Komentujte. Sledujte Terku na Twitteru. Tam moc nedávám příspěvky. Instagram je lepší. No. A prostě buďte... Buďte akční. Jako úplně nejvíc. Nejvíc na max. Prostě. Čau. Mějte se.